Jestli byl pro někoho dnešek opravdu krásným dnem, tak jistě pro herečku Evu Burešovou. Ta dnes s rodinou slavila 30. narozeniny a my jsme jí zajeli také popřát. Tak Evo, ještě jednou všechno nejlepší. Evičko, krásný den. Evičko, tak za celou televizi Prima přejem k vašim krásným kulatým narozeninám všechno nejlepší. Hodně štěstí, zdraví a hodně rolí pro naši televizi. Opravdu máme vás moc rádi a doufáme, že ten dnešní den je pro vás ten speciální. Je, moc děkuju, bylo hrozně hezký. Jste přijeli hroznou dálku od vás, od toho sídla té Primy, to je hrozně hezký, od vás děkuju moc. Evi, jak ten dnešní den trávíte, protože opravdu tady je to takové kouzelné, jsme u vás doma na zahradě. Já jsem měla v plánu udělat velkou party s kapelou a se spoustou lidma, ale nevyšlo nám to. A teď je to takový malý jenom dýchánek s lidma, kteří jsou vlastně mi jako hodně blízko, kteří jsou tady sousedé a s dětma. A je to vlastně jako velmi improvizovaný, ale vlastně strašně příjemný, protože tady málo lidí. Ale neříkám, že tu oslavu ještě neudělám, protože samozřejmě spousta lidí tady chybí, takže nějaká velká party určitě bude. Ale dneska je to fakt takový skromný, malý a hrozně příjemný. A byl ten dnešní den možná něčím speciální? Začal nějak speciálně? Určitě všechny zajímá, jestli Přemek si připravil nějaké překvápko. No tak připravil obrovský překvapení. Já jsem se dozvěděla, že zítra odlítáme do New Yorku. Odlítáme do New Yorku na týden a pojedeme se podívat na muzikál Hamilton a pojedeme na koncert Beyoncé. No to, že jsem se to dozvěděla, byla jsem úplně v šoku, protože to jsou dvě věci, které já jsem si samozřejmě vždycky přála. Plus ta Amerika, takže tři věci jako neskutečně obrovskou radost mám, to se mu strašně povedlo. A pak jsem se prosím vás zasnoubila se svým vlastním synem, ale... Můj syn za mnou dneska přišel s tím, že potřebuje jít s mnou, aby nás nikdo neviděl, a klekl si, otevřel krabičku s prstinkem a zeptal se mě, jestli si ho vezmu, takže... Je to opravdu velmi velká, zajímavá oslava narozenin. Jaká je Eva Burešová ve svých 30 letech? Já si možná poprvé cítím úplně ztracená. Já jsem si doteďka myslela, že spoustu věcí vím, ale vlastně já jsem si do té třicítky splnila obrovský seznam mých přání. Jako vlastně všechno, co jsem chtěla zažít pracovně i životně, jsem zažila. A splnila jsem si to, takže teď jsem taková vlastně v šoku z toho celého a spíš toužím po nějaké pauze. Hrozně bych chtěla prostě se věnovat trošku svému psychickému zdraví a duševnímu zdraví a jako najít i třeba něco nového, co by mě mohlo jako nějak naplňovat.